Městská část Praha 8 poskytla věcný dar policii České republiky. Jedná se z částky o kancelářské vybavení, z částky se jedná o vybavení do terénu. Tento dar se odvíjí od toho, jak vlastně městská část může pomoci. Já jsem rád, že prostě prostředky na pomoc pro policii České republiky se našly. Je to součástí několikaleté spolupráce a několikaletého nadstandardního vycházení vstříc ze strany radnice pro policii. Jsme za to hrozně vděční. Každý dar, který dostaneme navíc, tak je pro nás velice potřebný a určitě ho využijeme beze zbytku. Takže já bych chtěla touto cestou poděkovat a můžu jenom ujistit jak radnici, tak i občany Prahy 8, že ty dary, které jsme obdrželi, určitě využijeme samozřejmě pro potírání trestné činnosti, se kterou zápasíme na Praze 8. Že to budou věci použitý při objasňování a vyšetřování trestné činnosti drogového charakteru, zejména na Palmovce, ale i v Karlíně a na jiných součástech Prahy. To pro nás příležitost, jak pomoci policii České republiky, alespoň materiálně, protože víme, že to její zabezpečení není nejlepší, že státní finance jsou v mnohem horším stavu, než jsou finance městské části Praha 8, a proto si můžeme dovolit pomoci alespoň touto formou. Věřím, že to přispěje k zlepšení činnosti policie České republiky na území Prahy 8, když musím říct, že ji považuji za velmi kvalitní. Já budu samozřejmě rád, když se ty prostředky najdou i v příštím roce. Předpokládám, že určitě ano, a určitě městská část opět pomůže.